Zdravím všechny, já jsem David a v tomhle videu si ukážeme, jak vytvořit vlastní preset. K tomu, aby jsme pochopili, co to vlastně preset je, si ukážeme modelovou situaci. Dejme tomu, že máme fotografii, kterou nějakým způsobem upravujeme. Upravujeme například její světlost nebo sytost a tak dále. Pak můžeme mít další fotografie, které chceme upravit tím samým způsobem. Teďkom přichází na řadu vytvoření presetů. To znamená, že vezmeme všechny ty úpravy, které jsme provedli na té původní fotografii, uložíme je do takzvaného presetu, který vezmeme a aplikujeme na další fotografie, které chceme upravit. To znamená, že se nám všechny ty původní úpravy z původního obrázku skopírují i na ty další a ušetří nám to spoustu práce. Jdem se naučit, jak se dělá preset? OK, jdem na to! Tak já jsem si pro tohle video připravil tenhle set fotek, kdy jsou si ty fotky dost podobné a měl by v tomhle případě ten preset fungovat úplně ideálně. Začnu s úpravou týhletý fotky s těma hodinama a jako první, co udělám, bude to, že zvednu expozici, protože mi celkově přijde dost tmavá. Takhle ideální. A další věc, kterou udělám, bude to, že vytáhnu neboli přidám sytost do těch barev, které jsou po celé ploše toho obrázku. Protože mi přijdou takový nevýrazný. Tady v tomhle případě budu muset povytáhnout ten posuvník trošku víc. Takhle se mi to zdá fajn. A já budu chtít ty fotky ladit trošku do podzimních tónů. K tomu mi pomůže tady ten posun základních barev. A pokusím se to udělat tím, že změním odstín červené barvy, tím, že ten posuvník posunu směrem doprava a u modré barvy posunu odstín směrem doleva. Jak můžete vidět, tak ty stromy mění barvu a celkově ta fotka je laděná víc do podzimu. Tak. Když budu chtít teď vlastně z těchto úprav vytvořit preset, tak kliknu na tlačítko presety a na tlačítko plus. Vyběhne nám tabulka, kde si ten preset můžeme nějakým způsobem pojmenovat. V tomhle případě zvolím jméno podzim a dále můžeme zvolit složku, do který ten preset uložíme. Já v tomhle případě nechám tu přednastavenou moje presety. Ještě na nás vyskočí tabulka, kde si můžeme zvolit, jaký úpravy chceme, aby ten preset obsahoval. Nechám teďkom všechno zaškrtnutý. Kliknu OK. A jak můžete vidět, tak nám tady v seznamu těch presetů tak úplně na konci přibyl nový preset, který jsme teďkom vytvořili. A my si ho můžeme klidně přidat do oblíbených. A to uděláme tím, že klikneme na hvězdičku. A ten preset se nám přesune úplně na začátek toho seznamu, takže ho máme pěkně při ruce. Tak, když budeme chtít aplikovat ten preset na ostatní fotky v tom setu, tak to uděláme tím, že si označíme pomocí klávesy CTRL a levého tlačítka myši ostatní fotky, které budeme chtít upravit a následně klikneme na ten preset, který jsme si teď vytvořili. A jak můžete vidět, tak se nám krásně změnili do těch barev, které jsme si upravili na té původní fotce s těma hodinama. Někdy se může stát, že některá z těch fotek vzhledově trošku vybočuje a vypadá trošku jinak než ty ostatní. Nic se neděje, v Zoner Photo Studio X pracujeme s těma presetama nedestruktivně a můžeme ještě každou z těch fotek individuálně upravit. Takže já vezmu třeba tuhle fotku, na který se mi zdají ty barvy až moc sytý a tu sytost můžu dodatečně ještě stáhnout takhle dolů. Takhle je to ideální. A ještě tady použiju kruhový filtr. A pomocí toho kruhového filtru si zvýrazním tu část fotky, na kterou chci přitáhnout pozornost. Tak. Takhle pěkně tu část zesvětlím. A ještě se můžeme podívat, jak ta fotka vypadala před úpravou.
a jak vypadá teď. Tak a já mám teďkom všechny ty fotky krásně sladěný do stejných barevných tónů, do stejných barev a nemusel jsem dělat každou zvlášť, pomohl mi preset, který jsem si na začátku vytvořil a aplikoval ho hromadně na všechny ty fotky v setu. Ta rychlost aplikace toho presetu na ty fotky závisí na mnoha jiných faktorech. To znamená, že když budeme třeba upravovat větší množství fotek a budeme chtít ten preset použít na větší množství fotografií v jeden daný okamžik, třeba na 50, tak to může trvat o něco díl, než když ty fotografie budou třeba 3. Zároveň taky je důležitý, na jakém počítači budeme ty fotky upravovat. Když to budeme dělat na takovémhle počítači, tak tam si chvilku třeba počkáme, než se ten preset projeví na všech těch fotkách. On se projeví, ale nebude to hned. Ale když budeme ten preset aplikovat na takovémhle počítači, tak tam ta rychlost už bude trošku jiná písnička. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Doufám, že aspoň trošku pomohlo v tom, abyste se zorientovali ohledně presetu, jak se vlastně vyrábí a k čemu slouží. Pokud ano, tak neváhejte a vytvořte si nějaký svůj vlastní, aplikujte ho na své krásné fotky a mějte se krásně. Čau.